vítáme. Dostali jsme se do poloviny semestru. První ten náš kák jsme sledovali příběh, jak se vznikla matematizovaná přírodověda. Poté, co jsme jako teda uchopili přírodní zákony do matematických rovnic, zavedlo se exponem pole, jako to tady profesor Podolský líčil první velkou revoluci 20. století, revoluci Einsteinovu, která se v podstatě v závěru ukázala, že se jedná o změnu pohledu na prostor a čas. Že to je vlastně teorie prostoru a času, která nám říká, že vlastně správný pohled na gravitaci je pohled skrze zakřivený prostor. Ve 20. století však proběhla ještě jedna revoluce fyzikální, velká fyzikální revoluce, a to vznik kvantové mechaniky. Myslím, že ta revoluce byla ještě jako v některých aspektech zásadnější než ta obecná relativita. Protože obecná relativita ještě pořád sleduje pojmově tak jako věci, na které jsme zvyklí, ta kvantovka se od té naší běžení se hodně vzdaluje. No a právě tímto podivným kvantovým světem nám dál to provádět profesor Pavel Cejnár. A já ho tady teda vítám v první z těho jeho cyklu přednášek a jak vidíte, neurčitost, provázanost, prostě kvantový svět. Já děkuji za úvod a děkuji vám, že jste se dostavili v tak hojném počtu opět. Je to neuvěřitelný v tuhle hodinu. To je prostě už tady fenomén, že nás tady je tolik vždycky, tak to jsem fakt moc rád. Jak jste teda slyšeli, tak dnešním dnem vstupujeme do kvantového světa. A ten kvantový svět s náma už asi tak nějak, myslím, zůstane až úplně do konce toho cyklu, protože teda určitě ve všech mých přednáškách bude nějakým způsobem kvantovka přítomná většinou jako v hlavní roli. A myslím, že i ta poslední Jirkova přednáška o vesmíru bude nakonec taky už mít nějaký kvantový aspekty. Takže já dneska teda bych chtěl v této přednášce číslo 6 udělat takový úvod do toho kvantového světa a vyzdvihnout hlavní dvě vlastnosti toho kvantového světa, a sice neurčitost a provázanost. Tady jsem chtěl právě na tomto slajdu zdůraznit, jak veliké pole ta kvantová mechanika je, že vlastně všechny obory, kromě některých výjimek, jako snad možná meteorologie nebo podobně, s kvantovou mechanikou souvisejí. Takže já bych jako řekl, že téměř všichni fyzici, co profesionálně jako působí ve fyzice, tak se tak či onak s tou kvantovou mechanikou stýkají, prostě setkávají. Tady nejen, že teda kvantová mechanika tady ovlivňuje takové disciplíny, kde byste to čekali, to znamená fyzika atomů, molekul, atomových jader, nanofyzika, fyzika pevných látek a kondenzované fáze, ale ona ovlivňuje taky i oblasti, kde byste tak třeba úplně na první pohled čekat nemuseli, protože tyto disciplíny pojednávají o makrosvětě, astrofyzika, kosmologie. Nicméně víme, že ty kvantové aspekty tam hrají velmi významnou roli, takže i tam je kvantová fyzika důležitá. Ještě bych chtěl mít jako další úvodní poznámku, a tou je to, že my jsme všichni jen bídní makroskopičtí tvorové. To znamená, veškerá naše zkušenost vznikla ve styku s makrosvětem. Jo? Není to tak, že bychom prostě byli doma tam někde v tom světě atomů a molekul. A proto právě ta teorie, která popisuje ten svět atomů a molekul, ta kvantová fyzika, nám připadá dosti cizí. Jo? Připadá nám podivná, prostě není taková jako familiární, jako nám připadala ta klasická fyzika. A jo, nemáme proto vytvořenou vlastně žádnou intuici, protože jsme zkrátka od začátku se stýkali jenom s tím makroskopickým světem. Přesto existuje velmi spolehlivé vodítko, které nás v tom mikrosvětě vede. A tímto vodítkem je matematika, řekl bych dokonce abstraktní matematika. To je jedna z nejúžasnějších věcí, se kterými já jsem se teda v životě jako setkal. To je jako obrovská transcendence, že ta matematika je schopna nás vést. My prostě jdeme za ní a ona nám ukazuje cestu. Jo? Tak je to pěkné, ale do jisté míry to tady říkám taky proto, abych to použil jako jistou omluvu, že občas přece jenom se tady už budou objevovat nějaké vzorečky a tak snad aspoň matfizáci zde přítomní jim porozumí. Jo? Takže já jsem vlastně zapomněl tady říct, jakože nejpregnantněji vlastně tuto vlastnost, totiž tu užitečnost matematiky a vůbec pochopitelnost světa na základě matematického popisu,
shrnul Albert Einstein ve své slavné větě nejnepochopitelnější věcí na světě, že svět je pochopitelný. Já bych k tomu dodal aspoň zatím. A kdybyste chtěli se nějak seznámit s nějakýma dalšíma úvahama na toto téma, tak doporučuji třeba tento článek Nerozumná efektivita matematiky v přírodních vědách od Wignera, který teda vzniknul někdy v roce 1960, ale myslím, že je stále docela aktuální. Tak já mám tu přednášku rozdělenou přibližně na dvě části, myslím, že ta první bude o něco delší. Tam se budu soustředovat hlavně na tu neurčitost, dejme tomu, ale budu tam mluvit o spoustě dalších věcí. A v té druhé části bude teda budeme více věnovat provázanosti, té druhé vlastnosti, která byla v názvu. Takže teď začínáme s tou neurčitostí. Já bych začal tím, že bych chtěl sformulovat nějaké kritérium, kdy vlastně se kvantová fyzika musí použít. To znamená, jak my víme, že se prostě kvantová fyzika používá v mikrosvětě, ale to je jenom velmi vágní tvrzení. My bychom chtěli sformulovat nějaké kvantitativní kritérium, kdy vlastně kvantová fyzika musí nastoupit, kdy přestává platit klasická fyzika. A toto kritérium lze sformulovat v rámci takzvaného variačního principu klasické mechaniky, o kterém jste možná někteří z vás slyšeli. Je to vlastně princip, který říká, že veškeré rovnice klasické mechaniky se dají shrnout do této velice jednoduché rovnice delta S rovná se nula. A tato rovnice říká, že variace akce je nulová. To znamená, kdybych to měl říct tady, tak představte si, že budeme hledat trajektorie, které spojují bod, počáteční bod, to je souřadnice QI, a koncový bod QF. Tady ta trajektorie je v čase TI, tady je ta trajektorie v čase TF. A budeme hledat, která je ta pravá klasická trajektorie, která tyto dva body bude spojovat. Dejme tomu v nějakém bez přítomnosti síly, že jo, nějak, která by působila na tu částici. Tak budeme to dělat tak, že si prostě vybereme všechny možné trajektorie. Tady si nakreslíme ty nejbláznivější trajektorie, které spojují tyhle ty dva body. A budeme pro každou z nich počítat tuhle veličinu, to je právě ta akce, to je jakýsi integrál z Lagrangiánu podél té trajektorie. A ta trajektorie, pro kterou ta akce bude minimální, tak to bude ta pravá. Tady je to nakreslený jako takový sketch, prostě jako takový obrázek jednoduchý, kde jsem samozřejmě učinil hrubé zjednodušení, že ty trajektorie by se daly jako zobrazit na jednorozměrné ose, to tak samozřejmě nejde, že jo, že sami ty trajektorie tvoří nějaký nekonečně rozměrný prostor, ale tak dejme tomu, že si to představíme, že jsme je tady nějak uspořádali na tuhle osu, tady vynáším tu akci a tady prostě tenhle bod, kde je to minimum té akce, tak to je ta klasická trajektorie, která se realizuje. Jo? Ono ve skutečnosti teda tenhle princip říká, že to nemusí být úplně tohleto absolutní minimum, může to být prostě jenom lokální extrém vlastně, je to stacionární bod té akce. No a teď si představme, že si na to podíváme nějakou hodně silnou lupou, která nám zobrazí ty trajektorie tak zvětšené, že už tam narazíme vlastně na škálu rozlišitelnosti těch trajektorií. Jo, já se vždycky na ten systém dívám na určité škále rozlišitelnosti. Některé velmi málo odlišné trajektorie mě už splývají a už jsou prostě pro mě stejné. Tak ta škála rozlišitelnosti se teď tady objevila na té vodorovné ose, že dejme tomu, že tenhle ten interválek jsou pro mě nerozlišitelný trajektorie, tenhle ten zase další a tak dál. Čili já můžu rozlišovat jenom mezi těma jednotlivýma okýnkama, ale ne ty trajektorie uvnitř toho okýnka. Jo? A tím mě si taky dostávám jako něco jako delta S, to je jakási změna té akce, to je jako vágně definovaná veličina, změna té akce na té škále rozlišitelnosti. Jo? Mění se to samozřejmě, jak tady lezu podél téhle křivky, ale dejme tomu, dá mě to nějakou škálu na té svislé ose. Na té svislé ose teďka já si ovšem zavedu taky škálu novou, zcela fyzikálně novou, to bude škála Planckovy konstanty. Planckova konstanta je konstanta, kterou zavedl Max Planck, tento muž, v roce 1900, v posledním roce 19. století právě, aby ukázal, že všechna ta fyzika, co se budovala do té doby, je špatně. A ta její hodnota je teda napsána tady. Dneska se tomu samozřejmě on ji nenazval Planckova konstanta, že to jistě chápete. On tuto konstantu zavedl v souvislosti s takovým jako zdánlivě bezvýznamným problémem vysvětlit spektrum záření z těles, které vyzaří, že při určité teplotě.
říká se tomu záření černého tělesa. Jo, a prostě ukázalo se, že to spektrum není vysvětlitelné bez kvantové mechaniky a v té době se prostě objevila tato konstanta. Ale prostě ta konstanta je fundamentální konstanta kvantového světa, která vlastně nám říká, kdy musíme tu kvantovou mechaniku aplikovat a už nemůžeme aplikovat klasickou mechaniku, že můžeme sformulovat kritérium, že pokud tato akce delta S, ta změna akce na škále rozlišitelnosti, je mnohem větší než ta Planckova konstanta, tak platí klasická mechanika. Co by to znamenalo? To by znamenalo, že tohleto minimum je vlastně z hlediska té škály rozlišitelnosti strašně ostrý, jo? Že vlastně v rámci toho minima leží jenom jedna rozlišitelná trajektorie víceméně, jo? A že ty další jsou, nebo že z hlediska škály té Planckovy konstanty hlavně, teda jsem chtěl říct, jo? Že je prostě to minimum velice ostrý. A kvantové kritérium, teda pro nástup kvantové fyziky, je, když prostě ta akce, tato změna akce na té škále rozlišitelnosti je srovnatelná s Planckovou konstantou. Jo? Všimněte si, že Planckova konstanta má strašně malou hodnotu. Jo? Jako má to jednotku akce, že jo? To znamená energie krát čas, a ta hodnota je něco jako 1 × 10⁻⁴ joule krát sekunda. Ale když to vyjádříte v jednotkách, které jsou vlastní mikrosvětu, tak je to veličina řádu 1, že jo? Elektron volt krát femtosekunda, jo? Tak pak dostanete číslo 0,66. Tak to je kritérium pro platnost kvantové mechaniky. Jo? To bych jako chtěl zdůraznit vlastně, že není pravda, jak se někdy říká, že kvantová mechanika je jenom teorií mikrosvěta. Ona vlastně platí i v makrosvětě, a platí i pro makroskopické objekty, pokud je budu sledovat s extrémně vysokým rozlišením, právě daným tou Planckovou konstantou. Jo, to je prostě docela zásadní věc. Jo. Samozřejmě, že když teda sleduju ten makroskopický objekt na té škále Planckovy konstanty, tak to je tak, že už vlastně nějaký mikroskopický pohyb těch částic toho makroobjektu nějak ovlivňuje to, ty moje výsledky, jo? Takže je jako ten mikrosvět se tam samozřejmě nějak projevuje. Tak, my jsme tady slyšeli v přednáškách profesora Podolského, že vlastně fyzika a obecně přírodověda je tak úspěšná vlastně proto, že se spojila s matematikou, že proběhlo něco jako v té době toho Newtona, Galileiho, Keplera, něco jako matematizace přírodovědy. Kvantová mechanika nás naučila mnohem lépe chápat ještě tu matematizaci. Vlastně naučila nás chápat, jak ta matematizace probíhá. Jo? A taky nás zavedla mnohem hlouběji v té matematizaci. My jsme začali využívat v kvantové mechanice matematických disciplín, které jsou mnohem abstraktnější než ty disciplíny, které se používaly v klasické fyzice. Tak v klasické fyzice se používá prostě nějaká matematická analýza, funkce, takovéhle věci. Tady budeme používat mnohem jako abstraktnější jaksi entity. A už je to vidět na tom, jak se definuje stav systému v kvantové mechanice. To je teda taky, teďka nastává taková éra takového newspeaku, bych řekl, že kvantová mechanika má takový specifický jazyk a jedním prvkem toho specifického jazyka je tenhle pojem stav systému. Jo, protože stav systému, klasická mechanika zas neměla tolik ve zvyku mluvit o stavu systému, i když v ní byl taky nějak obsažen, ale ukázalo se, že právě pochopení té změny, která nastává při přechodu od klasické mechaniky ke kvantové mechanice, je úplně klíčový pochopit, jak se popisuje stav systému. Takže klasická mechanika popisovala stav systému tak, že to byl prostě, že když jste zadali všechny souřadnice a všechny hybnosti, tak jste znali ten stav systému. To znamená, mám-li jednu částici, tak mám 3 komponenty souřadnice, 3 komponenty hybnosti, čili 6 čísel. Mám-li n částic, tak mám 6n čísel, například v případě 7 částic by to bylo 42 čísel. To je pěkné číslo, to já mám rád, tohle číslo. A to je prostě fázový prostor, že 42-rozměrný fázový prostor, ve kterém jeden bod vystihuje stav těch 7 částic. Samozřejmě za předpokladu, že to je izolovaný systém, na který nemají vliv nějaký vnější vlivy a tak dále. Jo? A dejme tomu, když znám tedy síly, jakými na sebe ty částice působí, tak
znám-li ten stav toho systému v nějakém libovolném čase, tak jsem schopný predikovat, jak se ten systém bude vyvíjet do budoucna a jsem také schopen zpětně dopočítávat, jak se ten systém vyvíjel. Čili znám veškerou historii toho systému, jak prostě proběhla. No tak v kvantové mechanice už to takto jednoduché není. Jo? Tam ten stav vlastně takhle, jakože co to je vlastně, když definuju ten stav, tak jako už jste tady viděli, že to je to, že vlastně zobrazuju jakýsi výsek fyzikální reality do nějakého matematického prostoru. Takže v případě té klasické mechaniky to byl ten fázový prostor. A teďka jaký to bude prostor, nebo jaký typ prostoru to bude v případě té kvantové mechaniky. Tak už víme, že ten fázový prostor to nebude. Lidi se teda snažili asi 25 let to nějak pořád jako do toho fázového prostoru nacpat, ale nešlo to. A museli tuhle tu ideu vlastně opustit, protože právě kvůli fundamentální vlastnosti kvantového světa, kterým je právě neurčitost. Ta neurčitost, zhruba řečeno, říká to, že vy máte-li dva kvantové stavy, tak vy je nedokážete s jistotou rozlišit vzájemně. Těm dvěma stavům odpovídají odlišné nějaké matematické entity, ale vy nedokážete prostě říct, jestliže v jednom měření si prostě můžete splést ten jeden stav s tím druhým stavem. Jo? Já tady mám takovýhle příklad. V kvantové mechanice uvidíme, že ty stavy se vždycky značí takovými symboly v těch speciálních závorkách, říká se tomu kety. Jo? Budeme se o tom bavit hlouběji později. A teď si představte, že prostě jak bych jako mohl jako s jistotou určit, že mě někdo dal tenhle ten stav, který jsem si tady označil tím symbolem psí, jo? Tak asi na tom provedu nějaké měření. Že? Vyberu si nějakou veličinu, provedu měření. Jenomže kvantová mechanika není při měření se nechová deterministicky. To znamená, to měření mě může dát různé výsledky. Jo? Existuje nějaké rozdělení pravděpodobnosti pro tu veličinu A, kterou tady měřím, že prostě dostanu různé výsledky pro ten vstupní stav psí. A teď, takže já jsem dostal třeba tenhle výsledek. A teď si představte, že teda mě někdo dal jiný stav, psí s čárkou, no tak to rozdělení vypadá jinak. Ale můžu já na základě tohoto jednoho výsledku, který mám, vyloučit, že mě někdo dal stav psí s čárkou? Nikoliv, nemůžu, protože samozřejmě v obecném případě to rozdělení P psí s čárkou má také nenulovou hodnotu tady na tomhle, v tomhle místě. Takže já vlastně nedokážu ty dva stavy přesně rozlišit. Já jsem si tady připravil, abyste si to opravdu zafixovali, takovej humorný příklad, teda nevím, jestli je humorný. Já, jak je teď tady hodně nabito, tak představte si, že jste tady byli už dlouho před přednáškou, abyste měli to místo a že jste prostě usnuli. Že jo? To se stává. No a když jste se probudili, tak už tam někdo mluvil. Jo? Jenomže teď, jak jste prostě rozespalí, tak který z těch dvou to vlastně je? Takhle krásně nás fotí do sisu, teda mimochodem. No, dokonce v touhle dobou tady taky bývá, může být i Pavel, protože jako ta neurčitost je dokonce ještě větší, že jo? Takže vy prostě provedete to nějak v rozespalosti, nějaký to měření a nevíte, který to je. Jo. A to je typická vlastnost, tohle se dá krásně formalizovat pomocí vektorového prostoru. Jo, představte si, že máte, že prostě pravděpodobně tím stavovým prostorem v kvantové mechanice bude nějaký vektorový prostor, že když mám dva vektory, tak když zrovna nejsou kolmí k sobě, jsou nějak jako skloněný, tak vlastně existuje jakýsi překryv těch vektorů. A to je právě ta neurčitost, to je ta jako možnost, že si z tohoto pána spletete tady, nebo že prostě ho identifikujete jako některého z těchto. Jo? Takže prostě to je dan tím skloněním toho vektoru. Abychom to nějak kvantifikovali, tak si zavedeme skalární součin, že jo, do toho prostoru. Skalární součin, že je teda něco, co jako vlastně kvantifikuje velikost tady téhleté části, respektive skalární součin je komplexní číslo, že jo, obecně, a
když já, takže toto prostě, já si ho dám do absolutní hodnoty. No a teďka díky tomu, že mám prostě, můžu jako napočítat skalární součin každého vektoru ze sebou, tak já si všechny ty vektory normalizuji tak, aby měly velikost, aby tento skalární součin, ježiš, teď mě se to teda plete, aby tenhle ten skalární součin byl jednička pro všechny vektory, čili já si je normalizuju, jo, a tím pádem, protože platí Schwarzova nerovnost, tak tenhle ten skalární součin v absolutní hodnotě je vždycky menší nebo rovno než jedna. Takže to je krásný kandidát pro pravděpodobnost a ve skutečnosti to ještě není úplně pravděpodobnost. Pravděpodobnost je, když tohle to umocním na druhou. Čili já tady zavádím tenhle ten symbol, to je pravděpodobnost toho, že si stav psí spletu se stavem psí s čárkou a ta je daná absolutní hodnotou skalárního součinu těch dvou vektorů na druhou. Je to číslo v rozmezí 0,1, čili je to právoplatná pravděpodobnost. Takže máme stavový prostor, je teda vektorový prostor se skalárním součinem, dokonce to je komplexní vektorový prostor a ještě z bezpečnostních důvodů se tam zavádí dodatečný ještě předpoklad úplnost, to, což matfizáci znají, každá konvergující posloupnost musí ležet, teda limita každé konvergující posloupnosti musí ležet uvnitř toho prostoru. To je v podstatě nedůležitý další bod, který jako, řekněme, takové bezpečnostní opatření, které si tam zavedu. No a jako vlastně vektorový prostor s těmito dvěma dodatečnými podmínkami se nazývá Hilbertův prostor, protože ho zavedl někdy na začátku 20. století David Hilbert. A potom tu teorii velmi rozvinul tento muž, John von Neumann, který taky tuhle ideu vlastně dostal do kvantové fyziky. Protože prostě on položil základy takové té matematické formulace kvantové mechaniky. Já tady mám jenom pár slov o Hilbertových prostorech. Leckdo z vás by si třeba řekl, no tak je to opravdu nutné to popisovat těma vektorama. Já jsem to sice podal autoritativně, že jsou to jasný vektory. Ve skutečnosti samozřejmě se to nemusí popisovat pomocí vektorů. Dalo by se to určitě popisovat různými způsoby. Ale byly by ekvivalentní teda tady tomu, jo. Důvodem, proč se to vlastně skutečně popisuje pomocí Hilbertových prostorů, je zřejmě to, že někdy na tom, v té době, prostě, kdy se budovala kvantová fyzika, tak zrovna tato část matematiky byla aktuální. Jo? Protože se zrovna právě budovala ta teorie Hilbertových prostorů a vlastně se to aplikovalo, nebo ten Hilbert to aplikoval především na funkce, že jo, znáte, že on, jako, že ten prostor L2, o tom jste už možná taky slyšeli v hodinách matematiky, to je vlastně teda prostor kvadraticky integrabilních funkcí, to je funkce, které když dáte do absolutní hodnoty a umocníte na druhou, zintegrujete je, tak dají konečný integrál. Když vezmete dvě takovýhle funkce a uděláte jejich lineární kombinaci, tak to zas bude takováhle funkce, která má ten konečný integrál. Tudíž je to jako nějaký vektorový prostor. I ty další axiomy Hilbertova prostoru jsou tam splněny. Takže tohle byl ten první prostor, můžu zavést skalární součin takovýmhle předpisem. Takže tohle byl vlastně první Hilbertův prostor, kterým se matematici zabývali a ten právě především studoval ten Hilbert. Pak se zjistilo, že vlastně můžu mít různé Hilbertovy prostory a že jsou všechny vzájemně ekvivalentní, minimálně pokud v nich můžu zavést teda spočetnou bázi. Jo? Takže například v tom prostoru těch funkcí můžu zavést bázi ortogonálních polynomů a například, nebo nějakou jinou. Jo? A teďka vlastně všechny ty funkce pak vyjádřím jako nějaké sekvence nějakých čísel, jo? Jako takovýhle sloupečky, dejme tomu čísel, což jsou ty koeficienty rozvoje v té dané bázi. Jo? A můžu se zabývat jenom těma koeficientama rozvoje. Tak takhle je tvořen prostor L2. Jo? Zase tady mám nějakou podmínku, malý L2 teda. Podmínku, jakou podmínku musí teda splňovat ty posloupnosti, aby byly prvky tohohle prostoru. Tady mám zase přiřazeno, jak se počítá skalární součin a tak dále. Můžete si s tím hrát. Jo? Čili vlastně všechny Hilbertovy prostory jsou si ekvivalentní z tohohle závěr. A ještě poslední věc, takovou teoretickou, kterou bych tady zmínil, jsou operátory. Oni ty Hilbertovy prostory samotní až zas tak strašně zajímavý nejsou, protože, jak říkám, tak zavedu si tam bázi a tím je to všechno jasný. Ale co je opravdu zajímavý, je, jak se jako chovají lineární operátory v těch Hilbertových prostorech. Tak lineární operátor je
my je budeme používat v té kvantové mechanice, tak proto je tady teď jako nějak zavádím. Je to jako lineární zobrazení toho prostoru na sebe, že jo? To znamená, je to, že když zapůsobím tím operátorem na nějaký stavový vektor, tak dostanu jiný stavový, teda stavový, na nějaký vektor toho prostoru, tak dostanu jiný vektor toho prostoru a musí to splňovat podmínku linearity. To znamená, že když zapůsobím na lineární kombinaci, tak dostanu lineární kombinaci těch obrazů, těch jednotlivých vektorů. Pěkný je, že když máte třeba prostor těch kvadraticky integrabilních funkcí, tak v něm můžete zavádět třeba nějaký derivace, že jo, takovýhle diferenciální operátory. A tím pádem, když vy potom přejdete do nějaké té báze, tak potom vlastně to můžete taky ekvivalentně ty diferenciální operátory třeba vyjadřovat jako matice. Jo? A dokonce to můžete vyjádřit nekonečně mnoha různými způsoby. Takže operátory pro nás budou celkem důležitá věc, ke které se dostaneme v zápětí. Jaké jsou důsledky? Jestliže teda přijmeme tenhle pohled, že stavy popisujeme v nějakém vektorovém prostoru, tak jako přímý důsledek tohoto faktu vyplývá, že platí jakýsi princip superpozice. To znamená, že když složím libovolné dva stavové vektory dohromady, tak dostanu jako nějaký další vektor, který je zase možným stavem toho systému. A jako naopak vlastně každý stav toho systému já můžu vyjádřit jako v rámci těch bázových stavů, jako vyberu si nějakou bázi vzájemně kolmých ortogonálních vektorů, které jsou normalizované, a v této bázi vyjádřím ten svůj stavový vektor psí. Že jo? Tak dostanu tady nějaké koeficienty psí i a tyto koeficienty se samozřejmě počítají právě jako skalární součiny toho mého vektoru stavového psí s těmi bázovými vektory. Takže vlastně kvadráty těchto koeficientů potom budou tedy pravděpodobnosti toho, že naměřím ten příslušný stav psí i v tom, jakože když provedu měření na tomhle stavu psí, že jako v něm identifikuji tento bázový stav. Takže tady v rámci toho mýho příkladu, jestliže bych rozvinul tady tuhletu hlavu do této báze, tak tyhle ty koeficienty za předpokladu, že tyhle hlavy jsou ortogonální samozřejmě, tak tyhle ty koeficienty jsou teda ty, když je umocním tedy na druhou, tak mě dávají pravděpodobnost toho, že si teda tuhle hlavu spletete s touhle hlavou, nebo s touhle hlavou, nebo s touhle, nebo s touhle. Jo, další takový fyzikálnější, teda snad už příklad, je kvantový byt. Jo. Představte si, že máte nějaký dvoustavový kvantový systém, to znamená systém, který má vlastně jenom dvoudimenzionální ten stavový prostor. Jo. Má tam ty dva bázové stavy, si označím jako 0 a 1, to mě dává analogii s bytem, že jo, mám 0 nebo 1, že jo, na klasickém bytu. Tak teďka stav toho kvantového bytu je libovolná superpozice těchto stavů 0 a 1, čili tohleto jsou jakési ty koeficienty rozvoje. A rozdíl tohoto objektu oproti klasickému bytu je jasný, zatímco klasický byt může být jenom ve stavu 0 nebo 1, tak teď mám objekt, který může být cokoliv mezi tím, může to být libovolná superpozice 0 a 1, jo? Takže to je neskonale bohatší teda stavový jako prostor vlastně, nebo jako neskonale bohatší popis. Teď se nám tady už objevuje ten Schrödinger, ale hnedle zrovna s takovým svým spíše heretickým článkem z roku 1935, kde se objevila ta jeho slavná Schrödingerova kočka, jo, která on si prostě představil mechanismus, jakým by bylo možné tu kočku dovést do kvantové superpozice stavů živá nebo mrtvá. Jo. Teoreticky takovýhle přenos té kvantové superpozice až do toho makrosvěta možný je, prakticky by s tím teda byl mnohem větší problém, jo? Ale jako uvádí se to jako takový klasický zábavný příklad, prostě kde se také může objevovat kvantová superpozice. No ale ten Schrödinger, hlavní, co on vymyslel, byly vlnové funkce. To prostě s tím vlastně přišel, nebo respektive, že jo, já to pak uvedu snad historicky na pravou míru, ale jako vlastně on vybudoval teorii těch vlnových funkcí. Co to je vlnová funkce? Tak to je opět jenom nějaký rozvoj toho stavu psí v nějaké bázi, jenom teda ta báze teďka je vlastně spojitá báze. Já se omlouvám, tady je to teďka takový trošku technický, tak představte si, že mám bázi stavových vektorů, které odpovídají částici v určité poloze v prostoru. Jo? Tak
To je vlastně, ta částice může být kdekoliv, takže to je vlastně spojitá báze, to není spočetné, to je spojité, jo. I taková báze v tom Hilbertově prostoru, přestože v něm existují taky spočetné báze, přestože tam existují spočetné báze, tak takováhle báze v něm taky existuje. A teď zase z těch koeficientů rozvoje, který jsme měli tady, se teď stanou spojitý funkce psi x. Už to nemá index i, ale má to index nebo argument x, což je spojitý argument. A není to nic jiného než vlnová funkce. Může vypadat třeba takhle. Jo? Takže zase psi x, co to je vlastně skalární součin toho psi s tím vektorem psi x. A absolutní hodnota tohodle čísla je vlastně hustota pravděpodobnosti. Já teď nemůžu říct pravděpodobnost, protože že jo, jakmile mám spojitou veličinu, tak už můžu mluvit jenom o hustotě. Takže hustota pravděpodobnosti, že tu částici naměřím v tom daném místě. Jo? Všimněte si, že nám tady, že jako to je takový prostě, co musím zdůraznit, že já si tady nemůžu vymyslet, že bych tady si dal nějaké stavové vektory, které by jako odpovídaly částici lokalizované ve fázovém prostoru. Nemůžu říct, že ta částice má souřadnici i hybnost. Jo? Můžu to dělat buď v souřadnicovém prostoru, jako tady, a nebo to můžu taky dělat v hybnostním prostoru nezávisle. To je mám jako zde. Jo? Můžu úplně to samé, co jsem udělal pro ten konfigurační prostor těch xů, můžu udělat i pro prostor těch hybností, pak dostanu tu vlnovou funkci, tu vlastně stejnou vlnovou funkci v impulzové reprezentaci. Je to jenom změna, nebo v hybnostní reprezentaci, je to jenom jako změna báze v tom vektorovém prostoru. Jo? Čili Jirka Podolský zde v některé z minulých přednášek zmiňoval, že vlastně v klasické fyzice máme stav určený souřadnicema a hybnostma, v kvantové mechanice vlastně jen souřadnicema. Ale já bych k tomu dodal nebo jenom hybnostma a navíc je to prostě vždycky dan tím tou vektorovostí toho prostoru. Jo? Čili je tam rovnoprávnost v těch dvou popisech. Tak teďka mám nějaké trošku historických poznámek. To, co tady říkám, je vlastně obsah, tak nějak ještě k tomu budu potom říkat něco dál. Vlastně Schrödingerových článků, série článků z roku 1926, kdy skutečně vybudoval tu kvantovou mechaniku v té podobě, jaký dneska jsme zvyklí prostě učit a jak jsme zvyklí psát učebnice. O rok předtím Werner Heisenberg sformuloval tu fyziku tak nějak trošku exotičtěji, pomocí prostě jakýchsi matic, to byla takzvaná maticová mechanika. To byl způsob popisu, který se úplně neujal, ale byl úplně ekvivalentní s tím, co udělal ten Schrödinger. A potom bych řekl, takový sjednocující elementi, tam byli teda Paul Dirac a ten John von Neumann, kteří, dejme tomu, na počátku 30. let, 1930, 1932, že jo, oni napsali ty své slavné knihy, kde vlastně už tu teorii pojímají v takovém tom sjednoceném hávu, jako tak, jak jsem o tom mluvil, stavový prostor a tak dále. Co jsme přeskočili? Přeskočili jsme 25 let, nebo jo, prostě od toho roku 1900, kdy Planck, že jo, vysvětluje spektrum záření černého tělesa, zavádí elementární kvantum akce, jo, přeskočili jsme rok 1905, kdy Albert Einstein definitivně potvrzuje tu hypotézu, že teda to světlo nebo elektromagnetické záření se vyzařuje ve formě kvanta, nebo vůbec, že existuje ve formě kvant, které dneska nazýváme fotony. Jo, přeskočili jsme rok, dejme tomu 1913, kdy Niels Bohr formuluje první teorii atomu, kdy se pokouší spojit právě poznatky té fotonové hypotézy, že jo, toho kvantování toho elektromagnetického pole, s tím, co v té době bylo známo o atomu. O atomu bylo známo to, že obsahuje kladně nabité jádro, kolem něhož létají elektrony, ale protože prostě z klasické elektrodynamiky vyplývá, že když se bude nabité těleso pohybovat, dejme tomu po kružnici kolem prostě nějakého centra, tak musí vyzařovat energii. Tak podobně jako vyzařují ty tělesa gravitační vlny, tak tady vyzařuje elektromagnetickou energii. Ale pro ten atom by to znamenalo, že by mohl existovat asi jenom 10 na minus 11 nebo tak nějak v tom řádu sekundy.
Prostě protože ten elektron by ztrácel energii a spadnul by do jádra. Takhle to má být, on letí po té spirále, až nakonec by prostě dopadl do jádra. A svět by se skládal jenom z nějakých neutronů a neutrín a samozřejmě teda fotonů. Tak právě toto se pokouší vysvětlit Niels Bohr, ale ještě to dělá právě v tom klasickém fázovém prostoru. Ještě tam nemá ty principy kvantové mechaniky, které jsme teďka tady diskutovali, princip superpozice a další. A potom ta idea vlnové funkce, která pochází z roku 1924, to zavedl Louis de Broglie, ale ještě teda k tomu neudělal tu řádnou teorii. Jo? To udělal prostě teprve Schrödinger. Čili dá se říct, že teprve ten Erwin Schrödinger jako vytvořil to, co vlastně dává základ pro to, proč je hmota stabilní, proč atomy se prostě nerozpadnou tady tím způsobem, o kterém jsem teďka mluvil. Prostě a je to vlastně jednoduchý ten princip spočívá v tom, že ta jeho teorie předpovídá, že energie v tom atomu jsou kvantovány, že nemohou být úplně spojité, tak jako energie toho elektromagnetického pole se nemohou vyzařovat spojitě, ale jenom po jistých kvantech, tak zároveň energie i v tom atomu má jenom určité povolené hodnoty a jedna z nich je zkrátka nejnižší, čili jestliže ten atom vyrobíme v nějakém vzbuzeném stavu, tak on bude skutečně vyzařovat elektromagnetické záření, to je jakoby ten analog, že dělá něco takového, ale jednou skončí na té nejnižší hladině a dál už nemůže. Takže to je zhruba... A jak on to prostě provedl, já teda, když se podíváte, jak se jmenuje ta jeho práce, tak já to mám tady německy, ale to vlastně znamená kvantování jako problém vlastních hodnot. On prostě skutečně vysvětlil tady ty principy kvantování na základě určitých vlastností operátorů. Takže já se teď omlouvám, ale zase ještě musím znova zabrousit trošku do té matematiky, abych vám vysvětlil, jak můžu vysvětlit prostě tady tu vlastnost, tu kvantovost toho spektra. Tak my už jsme tady na začátku pracovali s nějakým takovýmhle rozdělením, to je vlastně, znova říkám, to je rozdělení pravděpodobnosti, že v určitém stavu psí naměřím, pokud je o veličinu, dejme tomu A, nějakou hodnotu konkrétní A. Tak prostě tohle, co je to rozdělení, čili takováhle je šance, tady tuhle hodnotu naměřím nejpravděpodobněji, že jo, tady ta šance klesá. To je pro ten daný stav psí. Kdybych já chtěl popisovat teďka fyzikální veličiny v rámci kvantové mechaniky, tak vlastně co musím udělat je, že musím každému stavu a každé veličině, jo, každému stavu psí a každé veličině A, jako přidělit nějaký takovýhle rozdělení, což je teda poměrně hodně informace. Jo? Musím prostě, to je opravdu docela náročný úkol. Ale naštěstí se ukazuje, že se to dá udělat velice efektivním způsobem právě tak, že se té veličině přiřadí nějaký operátor. Jo? Takže teďka vstupují do hry operátory. Jo? Ten operátor tam vstupuje přibližně tak, že ten operátor je schopen počítat jednoduchým způsobem, velmi jednoduchým způsobem, takzvané momenty toho rozdělení. Tak teďka se tady objevilo několik nových pojmů. Momenty rozdělení nějaké statistické veličiny jsou vlastně střední hodnoty mocnin té veličiny. Jo? Čili nejnižší moment té veličiny je vlastně je její střední hodnota. První následující moment je A na druhou střední hodnota, čili my víme, že střední hodnota to určuje nějaké to těžiště toho rozdělení. Ten druhý moment, to A na druhou minus, tady ta první umocněná na druhou, ta vlastně určuje šířku toho rozdělení a tak dále. Jo. Každý ten moment vlastně určuje nějakou specifickou vlastnost toho rozdělení. A vlastně znalost všech těch momentů toho daného statistického rozdělení mě umožňuje jako vlastně rekonstruovat to samotné rozdělení. A teďka právě elegantní předpis, jak se dají v kvantové mechanice počítat momenty toho rozdělení, spočívá v tom, co mám k dispozici. Mám k dispozici vektory a mám k dispozici skalární součiny. Teď jsem tam zavedl operátory, každé veličině přiřadím operátor a jako už člověka napadne, že proč by se ty momenty té veličiny nemohly počítat třeba takhle. Tím využiju skalární součiny, ty stavové vektory i ty operátory a je to celkem přirozený způsob. Čili tyhle ty předpisy, že prostě udělám tedy
A krát psí, což je zapůsobím operátorem na ten vektor psí, dostanu jiný vektor a ten dám do skalárního součinu s tím původním vektorem. Nebo dvakrát zapůsobím tím operátorem A, že jo? Zapůsobím poprvé, dostanu jiný vektor, zapůsobím podruhý, dostanu ještě jiný vektor a ten dám do skalárního součinu s tím původním, tak tímhle způsobem budu počítat tu střední hodnotu A na druhou a tak dále A na Ntou, jo? To je takový jako úsporný způsob. Přijměte to jako prostě takovej, proč bychom to takhle nemohli dělat? Zkusme to takhle dělat, no a ono to vyjde. To právě objevil ten Schrödinger v tom svém článku, že to krásně vyjde, že dokonale zreprodukuje spektra. No, ještě teda nás čeká tady vlastně tedy problém vlastních hodnot, který tady musím vysvětlit. Tak můžeme se zeptat, za jakých okolností, no jo, je to hrozně, už odcházejí, no já si to... Mohli bychom se zeptat, kdy... Za jakých okolností, já mám tady ty dva, za jakých okolností je tato šířka nulová? To znamená, za jakých okolností to rozdělení vypadá takhle, že to je vlastně prostě delta funkce, že nemá žádnou neurčitost. No tak to je samozřejmě tehdy, když bude A na druhou rovno A na druhou. Jo? A když se nad tím zamyslíte, tak ta podmínka se dá prostě převést do tohohle tvaru, že vlastně, když zapůsobím tím operátorem A na ten stavový vektor psí, ve kterém tohle to má platit, tak musím dostat jenom číslo krát ten stavový vektor. Tomuhle se říká, že jsem dostal vlastní vektor a vlastní hodnotu toho operátoru. To znamená, ještě jednou, tohle ten vektor psí A je teďka vlastním vektorem toho operátoru A a ta hodnota A je vlastní hodnota toho operátoru A. A tyhle ty stavy psí A mají tu specifickou vlastnost, že prostě, když na nich budu měřit tu veličinu A, tak určitě naměřím tu hodnotu A. Jo? Nemůžu naměřit nic jiného. Není tam žádná neurčitost, pokud jde o tu veličinu A. Jo? A teďka kvantová mechanika postuluje, že zkrátka každé veličině, které přiřadím ten operátor, tak že vlastně ty hodnoty, které můžu té veličině naměřit, že to jsou právě ty jenom a jenom ty vlastní hodnoty toho příslušného operátoru. Takže ti z vás, co odešli, teda to udělali špatně, protože si mysleli, že tady mluvíme o něčem hrozně složitým, ale ve skutečnosti to je i ve večerníčku, teda, jo, teda respektive na TVDčko, pardon. Na TVDčko, prostě když teda všichni spějí, tak tam běží, tady ty ovečky tam taky spějí, ale jak spějí, tak se jim tam udělají, tak dělají takové bubliny a jedna z těch bublin, v těch bublinách jsou různé rovnice a jedna z těch rovnic je prostě Schrödingerova rovnice a to je rovnice právě pro vlastní hodnotu operátoru energie, pro nějakou částici v potenciálu V. To je ona, to je ta rovnice. Když tuhle tu rovnici aplikuju, dejme tomu na atom vodíku, to znamená za to V, dosadím prostě kulombický potenciál, že jo, který ubejvá směrem k tomu centru, tak právě dostanu tohleto spektrum a toto spektrum úplně přesně empiricky souhlasí s reálným spektrem. A tady jsem jenom jako příklad ukázal, tohleto je sluneční spektrum ve viditelné oblasti. Jo, není to, je to opravdu takhle jako rozvinutý tady, že jo, od červený až do fialový a vidíte, že v tom jsou takový tmavý čáry, tak to jsou skutečně přesně vlastně vlastní frekvence, že jo, těch různých atomů, které se vyskytují v té sluneční atmosféře, v té vnější vrstvě, které vychytávají to záření, které jde zevnitř. Takže to je jako jasný důkaz kvantování. A nejen, že to je důkaz kvantování, ale tyhle ty energie mě, nebo ty čáry, ty jejich pozice mě umožňují zjistit, jaké prvky v té sluneční atmosféře jsou přítomny, jo? Protože já znám ty jejich vlastní frekvence, to jsou tyhle ty rozdíly těch energií, jo? A já je tady vidím, takže já je na dálku pomocí tohohle čarového kódu, úžasného, dokážu identifikovat. Tak, ještě jedna matematická, a pak už to bude lepší, jo? Tak ještě prostě teď tohleto, já tady, tohleto, jako tohleto je náhrobek Schrödingerův, jo? Tam on má takovou jako desku a na ní je napsaná nestacionární Schrödingerova rovnice. Tak my jsme si už tady vlastně ukázali tu Schrödingerovu rovnici tuhlectu z toho večerníčku, teda, nebo z toho Dčka. Tak to je vlastně tato rovnice. Jo. A teďka Schrödinger ještě sformuloval zároveň
dynamickou rovnici, která vlastně určuje časový vývoj těch stavů. Ta rovnice je napsaná, ta rovnice je napsaná tady. A veškerý rozdíl oproti tamtý stacionární rovnici je ten, že místo téhle derivace podle času, tam je prostě jenom ta hodnota energie E. Jo? Takhle, když to nahradím, prostě místo té energie tam napíšu IH krát D podle DT, tak dostávám prostě dynamickou rovnici, která popisuje, jak se ten stav daný vyvíjí v tom Hilbertově prostoru. Opět platí to samé, co platilo v té klasické mechanice. A sice, že jestliže mě někdo dá určitý stav na nějakém stav, jako v nějakém čase, někde tady třeba, tak já jsem schopen podle téhle rovnice dopočítat, jak se ten stav bude vyvíjet v budoucnu a zároveň můžu dopočítat, jak se vyvíjel v minulosti. Čili v rámci toho Hilbertova prostoru platí naprostý determinismus. Jo? Tady je třeba vidět, jak by se vyvíjel nějaký vlnový balík podle téhle rovnice, prostě posouvá se, něco se s ním děje. Jo? Tuhle rovnici teda mimochodem můžu jako přeformulovat. Já to tady teď musím všechno trošku takhle jako promítnout, protože třeba v příští přednášce se někdy budu potřebovat malinko k tomu vrátit, ale neděste se. Tak to tady hold prostě potřebuju už teďka zmínit. Tuhle rovnici vy taky můžete přeformulovat možná malinko elegantněji, totiž tak, že vlastně stavový vektor v čase T dokážu počítat pomocí jakéhosi operátoru zase, kterýmu říkám evoluční operátor. A tento evoluční operátor vlastně dělá to, že vezmu stav v čase 0, zapůsobím tím evolučním operátorem a dostanu stav v čase T. Jo? Ten evoluční operátor je nic jiného než exponenciála toho Hamiltoniánu. Jo? Prostě, ale nebudu to teda teďka v danou chvíli více rozvíjet, prostě, ale jako chci, jako abyste jenom věděli, že kvantová mechanika vlastně tak jako klasická předvídá deterministický vývoj toho stavového vektoru v tom stavovém prostoru. Jo? Ta nedeterminističnost pak přichází až s kvantovým měřením, o kterým se budeme bavit za chviličku. Tak. Já bych teda teďka měl dokázat, prostě pokud jsem mluvil tady o vlnových funkcích, vlnových funkcích, superpozicích a podobných věcech, tak bych měl nějak ukázat nějaký experiment, který nám nezvratně ukazuje, že opravdu ty objekty se tak chovají. Jako to znamená, že opravdu existuje něco jako vlnová funkce elektronu. A vlastně takový jako základní test, jestli něco je vlna, je zkusit nějak udělat, nějak připravit interferenci té vlny. Jo? Já jsem se teda, musím přiznat, marně snažil vymyslet nějaký vtipný experiment s těma hlavama. Jako, že by tam nějak zinterferovali, ale nepodařilo se mi to. I kdyby vás někoho napadl nějaký vtipný experiment s hlavama, tak mě to třeba řekněte, já bych to ještě dodatečně doplnil. Takže budu tady neoriginální. A tohle bylo svým způsobem vlastně takový, něco takový. Takže, že jo, interference vln, tak to všichni známe. Já bych jenom vlastně řekl, že teďka přichází do hry něco, o čem jsem zatím nemluvil, a totiž to, že ta vlnová funkce nebo obecně ty koeficienty v těch rozvojích, v těch superpozicích, že nejsou reálná čísla, jsou to komplexní čísla, respektive, no, jsou to komplexní čísla. A komplexní čísla, jak známo, mají absolutní hodnotu, že jo, ta vlastně udává nějakým způsobem tu pravděpodobnost nebo hustotu pravděpodobnosti, ale mají taky fázy, to je tenhle ten úhel. A vlastně ta fáze mě říká, jestli ty, dejme tomu dvě vlny, které se někde setkají, jestli budou reagovat konstruktivně, interferovat konstruktivně, to znamená, že se vzájemně posílejí. To bude tehdy, když budou ty fáze vlastně, nebo tyhle ty vektory jakoby mířit souhlasně. Nebo jestli se naopak oslabí, kdyby mířili jako naproti sobě. Jo? Takže když popisujete například nějakou rovinou vlnu, a teď budeme si představovat skutečně specificky elektrony, že dopadají na nějakou dvouštěrbinu, tak za tou dvouštěrbinou se vytvoří takováhle struktura maxim a minim, která je čistě daná tady prostě interferencí těch komplexních čísel v té vlnové funkci. Jo?
A samozřejmě, když tomu pak nastavím nějaký stínítko, tak tady budu pozorovat nějaký tady takovejhle obrazec. Tenhle obrazec je vzatý, jako to je interference světla. Tady to, co tady ukazuju, to je skutečně nějaký reálně naměřený obrazec, ale pro světlo. Pro světlo tenhle efekt známe velmi dobře, ale teď můžeme ho naměřit také pro elektrony. Tak tady je experiment, který teda ku podivu neproběhl nikdy v těch prvních dnech kvantové mechaniky, protože je technicky poměrně náročný. V té době to prostě nedokázali ještě udělat. Proběhl někdy v 80. letech minulého století, publikováno to bylo v roce 1989 v tomto časopise American Journal of Physics, což je pedagogický časopis, jo, to je pro učitele fyziky v podstatě, ale myslím si, že to je jeden jako z nejkrásnějších experimentů vůbec ve fyzice, že by se měl řadit mezi ty skutečně hodně fundamentální experimenty. Provedl to tento muž Akira Tonamura v laboratořích Itachi. Jo. Tak o co tam šlo? Takže prostě dělal interferenci elektronů, pouštěl elektrony z nějakého elektronového mikroskopu na dvouštěrbinu, jo, a tady čekal, že dostane interferenční obrazec. Proč to bylo tak těžké relativně? No protože, aby se ty elektrony daly detekovat, tak musí mít poměrně velkou energii. Tady bylo to něco jako 50 kiloelektronvoltů. A při této energii už mají opravdu velmi malou vlnovou dílku, jo, nějakých teda 5,5 0,0055 nanometrů, jo? Hrozně, co to je, nano, piko, 5,5 pikometrů, jo? Tak když teda uděláte, dejme tomu, zvládneme udělat dvouštěrbinu mikrometr nebo v řádu mikrometrů, teďka tady to může být v řádu metrů, tak tady vidíte interferenční pak už obrazce, že jo, které oni pozorovali, které jsou ovšem velice silně zvětšené, protože vzdálenosti těch maxim a minim byly zase jenom v řádu mikrometrů, když si to spočtete. Jo? Tady je experimentální nějak schéma přesněji toho experimentu. A teďka to je, co oni pozorovali. Jo? Tady nechali prolítnout tím přístrojem 10 elektronů, 100 elektronů. Vidíte, že ještě nic moc nevidím tady, ale když už jich je tam 3000, tak už tady se začínají vynořovat jakýsi pásy a naopak světlejší pásy a tmavší pásy. Tady 20 000 elektronů, už je to docela pěkně patrné. 70 000 už je to úplně jasné. Jo? Vidím tady krásnou ukázkovou interferenci. Co je na tom zajímavé, je to, že ta interference probíhá jako na těch jednotlivých elektronech. Jo? My jsme zvyklí, že prostě interference jsou vlny, to znamená, že ta vlna je spojitý objekt. Ale teďka je to interference těch vlnových funkcí, nebo respektive částí vlnové funkce, která prošla těmi různými štěrbinami téhleté mřížky. Takže vlastně je to interference té vlny, která popisuje stav toho jednoho elektronu. Ale když provedete měření polohy elektronu, tak dostanete prostě jedno místo, kam ten elektron dopadl. Jo? Čili je to takový jako nezvyklý pohled, že se prostě ten interferenční obrazec vytváří takovýmhle statistickým způsobem. Dokonce můžeme říct, že v každém okamžiku pravděpodobně je v tom přístroji jenom jeden elektron. Jo? A tudíž on vlastně, takový, to je takový jako jazykový trik, že se řekne, tak on jako interferuje sám se sebou. Že jo? Tak nějak podobně jako tady něco takového pozoroval tenhle pán. Já jsem se pídil, odkud tenhle obrázek, já jsem znal, jako, že byl někde překreslený, tak jsem ho hledal, až jsem našel jeho snad teda původ. Bylo to publikováno v roce 1940 v časopisu The New Yorker a myslím si, že to pravděpodobně vůbec nebylo v souvislosti s kvantovou mechanikou, ale kvantovou mechaniku to vystihuje naprosto perfektně. Tak jako já ještě znova jako tady říkat, že elektron interferuje sám se sebou, to je pravda, jako je to pravda, ale my víme, že vlastně interferují ty dvě části vlny, která popisuje ten stav elektronu. Jo? A že jakmile provedu měření toho elektronu, tak ta delokalizovaná vlna se někde zlokalizuje a já ho někde najdu. Prostě to výsledek toho měření bude daný jako tím kvadrátem, absolutní hodnota kvadrát, vlnové funkce v tom daném místě. Jo? Jak jsme si to tady ukazovali. Tak, jak dostáváme se k druhé části přednášky, která by měla být kratší. Myslím, teda doufám, že bude kratší. Takže jsem to celkem stihnul, jako, jak jsem chtěl. Ta druhá část přednášky by se měla týkat provázanosti, což je jako možná ještě
překvapivější vlastnost kvantového světa než samotná ta neurčitost, ale je to jenom přímý důsledek toho formalismu, který jsem se teda pokusil tady nějak v rychlosti zavést teďka v té první části té přednášky. Tak vracím se zpátky ke kvantovému bytu. Vzpomínáte na kvantový byt. Kvantový byt je soustava, která je popsaná prostě v dvourozměrném prostoru, kde mám nulu a jedničku jako bázové vektory, takže libovolný stav toho kvantového bytu je prostě superpozice té nuly a jedničky. A teď se budete ptát, tak dobře, co když budu mít dva kvantové byty? Dva kvantové byty, které, dejme tomu, nějak interagujou, takže tvoří nerozlučný celek. Jo? Nemůžu je popisovat úplně odděleně, musím je popisovat současně. Jaký bude Hilbertův prostor takovýhle soustavy? No tak není to těžké vlastně vymyslet, že v tom prostoru určitě budou muset být jako bázové stavy ty různé kombinace těchto bázových stavů. Čili dohromady budu mít ne dva, ale čtyři bázové stavy, a sice kombinaci nulu na prvním kvantovém bytu, nulu na druhém, to je tenhle první stav, nebo nulu na prvním a jedničku na druhém, takže nulu na prvním, jedničku na druhém, nebo jedničku na prvním, nulu na druhém, což je tento stav, a nebo jedničku na obou. Čili jsou to dohromady čtyři stavy a každý z nich bude mít nějakou svoji amplitudu, zase prostě podle principu superpozice, prostě to je ten koeficient rozvoje libovolného stavu v této bázi. Tak tomuhle říkám, že jsem udělal součin těch dvou Hilbertových prostorů, nebo těch dvou vektorových prostorů. Někdy se tomu říká tenzorový součin nebo direktní součin. Přirozeným prostě stavovým vektorem nebo stavovým prostorem pro takovouhle složenou soustavu je prostě součin těch dvou prostorů. Ještě jednou, je to takový prostor, kde báze, jo, je tvořena všema kombinacema těch bázových vektorů v tom původním prostoru. Čili když počítám dimenzi, tak ta dimenze bude součin těch dvou dimenzí, těch dvou prostorů. To je jasný, že? Tak teďka to jsme schopni, to teď vypadá hrozně, ale to nic není. Jenom hlavně neodcházejte. Když bych to zobecnil na více kvantových bytů, jo? Více kvantových bytů dohromady, třeba mám n kvantových bytů, no tak podívejte se, tak tam budou žít samozřejmě všechny kombinace těch bázových vektorů. Tak, taková nejjednodušší kombinace je, že všechny ty kvantové byty jsou ve stavu nula. Jako skoro podobně jednoduchá kombinace je, že všechny ty kvantové byty jsou ve stavu jedna. No ale všechno je tam i všechno mezi tím, čili některý jsou ve stavu nula, některý jsou ve stavu jedna. Kolik takovejhlech vektorů je? No to je jednoduchá úloha. Mám n kvantových bytů, každý z nich může být jako ve dvou těch bázových stavech, takže mám dva na n tou celkem stavů. Jo? A podívejte se, vlastně tohleto, já se teď na to můžu podívat jako na binární zápisy čísel. Jo? Takže tohleto znamená, jako, že to je nula, že jo? To je binární zápis čísla nula. Tohleto číslo, to je binární zápis samozřejmě čísla 2 na n tou minus 1. To je to největší číslo v tom souboru, takže mám všechna čísla od 0 až do 2 na n tou minus 1, tudíž mám 2 na n tou různých prostě čísel. Jo? A vy se na to můžete dívat tak, že vlastně tato soustava těch n kvantových bytů, že to je jakýsi kvantový registr. Jo? Mám takhle vedle sebe n kvantových bytů a teďka dřív jsem byl zvyklý, že mám jako registr, to znamená, že tady mám takovýhle pole a na každý to pole můžu nasadit buď nulu nebo jedničku. Tak tohle se nazývá, že nějak registr. Ne? A teďka mám takový kvantový registr a vy vidíte, že ten kvantový registr, když se teda zaměřím na to, v jakých stavech může být, tak vidím, že on může být v libovolné superpozici všech čísel, které může nést ten klasický registr. Jo? Klasický registr může nést čísla od 0 do 2 na n minus 1, a kvantový registr může být navíc v libovolné superpozici všech těchto čísel. Tady odsud vlastně vyplývají takové ty úvahy, že by se třeba vlastnosti kvantového světa daly použít k urychlení některých typů výpočtů, protože vlastně, když já si připravím ten registr v superpozici všech těch vstupních hodnot, tak já vlastně provádím výpočet paralelně na všech těch hodnotách. Jo? Čili tomu se říká kvantový paralelismus, tak to je, bych řekl, taková jako kořen vlastně ideje kvantového počítání, o kterém se tady jinak už dále dneska zmiňovat nemůžu, protože na to není čas.
Ale teďka jdeme teda k té provázanosti, jo? Teda ta vlastnost toho kvantového světa, provázanost. Představte si, že bychom, že chceme zjistit teďka, a zase to vypadá hrozně formálně, chci zjistit, jestli náhodou tenhle stav tady, tak to, což je obecný stav dvojice kvantových bitů, vrátil jsem se zase k té dvojici, jestli tenhle ten stav se náhodou nedá zapsat jako takovejhle součin. Takovejhle součin to by znamenalo, že ten první kvantový bit je v nějaký superpozici nuly a jedničky s koeficienty alfa 0 a alfa 1 a že ten druhý kvantový bit je v nějaký jiný obecně superpozici beta 0, beta 1, jo? Kdy, jako za jakých okolností můžu tenhle ten stav zapsat, stotožnit tady s tím stavem, jo? Tak ukazuje se, že skoro nikdy, jo? Že když si to rozmyslíte, tak vlastně samozřejmě já, když teďka provedu tady, že roznásobím ty koeficienty, tak dostanu ten zápis do tohoto tvaru, jak je to uvedeno zde. Ale jako bude to jenom, tyhle ty koeficienty budou dané nějakýma součinama tady těch hodnot. Tak třeba to psi 0, 0 bude určitě alfa 0 krát beta 0, že jo. Zrovna tak psi 1, 1 bude alfa 1 krát beta 1, jo. A tak dále. A bude muset být splněna tato podmínka, snadno dokážete, jo. A to je docela jako vážné, že to je dodatečná podmínka. Když si to jako rozmyslíte, tak vlastně... Když byste si jako řekli, že tady mám vlastně 4 koeficienty a to jsou komplexní čísla, takže mám tam vlastně 8 reálných čísel. 8 reálných čísel, které navíc by měly podléhat normalizační podmínce. No dobře, tomu se nedá zabránit. Tak to je vlastně 8 reálných čísel, které musí splňovat teda ještě normalizační nějakou podmínku, to je jedna reálná podmínka, takže vlastně mám v tom osmirozměrném prostoru mám nějakou sedmirozměrnou nadplochu a ta vlastně reprezentuje všechny tyhle ty stavy. A teďka tady mám jednu dodatečnou podmínku a to je komplexní podmínka, takže to vlastně znamená dvě reální podmínky, takže na té sedmidimenzionální jako nadploše, vlastně existuje ještě nějaká pětidimenzionální nadplocha, teda podplocha, teda dejme tomu, kde bude právě splněno, že ten stav můžu faktorizovat. No to je prostě množina míry nula. Když já takhle vezmu náhodně nějaký bod z té, prostě vezmu náhodně nějaký takovejhle normalizovaný stav, tak skoro určitě se nedá faktorizovat. To by byla obrovská náhoda, protože tam je redukce dimenze o dvojku. Jo? Takže tohle vlastně říká, že kvantové stavy jsou skoro vždycky v takové konfiguraci, že nelze rozlišit, a teďka právě přicházím k tomu podstatnému tady, že nelze rozlišit stavy těch jednotlivých podsystémů. Jo? Protože proč jsme právě toto dělali? Protože jsme vlastně řekli, OK, tato superpozice popisuje dvojici kvantových bitů. A proč jsem to chtěl takhle faktorizovat? No, protože jsem chtěl říct, no, v jakém stavu je teda ten první kvantový bit. A když bych to takhle faktorizoval, tak bych řekl, no v tomhle stavu psi 1. A v jakém stavu je ten druhý kvantový bit? No ve stavu psi 2. Jenomže to nejde, to skoro nikdy nejde. Ty dva kvantové bity vlastně skoro vždycky tvoří nerozlučný celek, ve kterém nemůžu vytáhnout jakoby stavy těch jednotlivých podsystémů. Takže to vlastně říká, že celý možná svět je v nějakým jakoby takovýmhle provázaným stavu, tomu se právě říká ta provázanost anglicky, že entanglement. Jo, to je ta tajemná vlastnost toho kvantového světa, že kvantový svět je prostě celek a nemá jako ty části. Jako kdybych to teda hodně vyostřil. Ono to samozřejmě zase tak strašný není, protože se daří do jistý míry, že jo, izolovat nějaký podsystémy, kterým zabráním, aby prostě se nějak jako takhle provazovali s tím okolím a potom dobře, tak ten můj izolovaný podsystém bude v nějakým prostě kvantovém stavu, jinak by to celý nemělo smysl, jinak bychom na to nikdy nemohli přijít. Jako to bychom asi žili stále v nějakém stavu jakési primordiální blaženosti anebo nevím, možná naopak, já prostě takhle. No a teď se tady objevuje ta... Tohle už jsme probírali, to je ta spontánní evoluce. Teď se vracím k té evoluci
evoluci toho kvantového systému. Já už jsem tady indikoval, že evoluce kvantového systému, že jsem ji ještě neřekl celou. Já jsem mluvil o té spontánní evoluci, která se děje pomocí Schrödingerovy rovnice. Ale nemluvil jsem o kvantovém měření a k tomu se dostáváme teďka. Protože my víme, že v tom kvantovém měření, že to kvantové měření, tam je ten indeterminismus té teorie, že ten samotný stav se vyvíjí deterministicky, ale ta pravděpodobnost, že naměřím na tom stavu nějaký výsledky, ta je daná tam tím operátorovým formalismem a jako obecně mě dává nějaký prostě statistický rozdělení. Ale teďka to kvantové měření má nejen vliv na to, že jo, co se dozvím, jakou hodnotu naměřím, ale má vliv i na to, co se s tím systémem bude dít potom, protože já vlastně musí existovat prostě v té teorii, existuje postulát, že pokud provádím kvantové měření, tak že jo, tady je měřící přístroj, tady vstupuje do toho nějaký stav psí, teď vím, že můžu dostat tady x výsledků, prostě x hodnot A, jo, tak, ale jednu z nich dostanu, jednu z nich, jenom jednu z nich v tom měření reálně dostanu. A ten postulát kvantového měření mě říká, že bezprostředně po tom měření ten stav toho kvantového systému je tím vlastním stavem, který přísluší tomu té hodnotě, kterou jsem naměřil. Jo? Čili jako tady je to ještě vyjádřeno trošku jinak, tady mám ten počáteční stav, teď tady mám celou množinu prostě vlastních stavů, to jsou ty stavy, které by odpovídaly těm jednotlivým výsledkům měření a tu hodnotu, kterou já jsem naměřil, tak v tom stavu ten systém potom pokračuje. Jo? Proč to tak je? Jo? Je to tak proto, že když bych třeba tenhle postulát neměl, tak by bylo vlastně možné to, že bych třeba měl nějaký elektron, který letí, je popsaný nějakou vlnou, takže může být kdekoliv. Já ho změřím ho v jednom místě a teď se nestane nic, že jo? S tím stavem, dejme tomu, by se nestalo nic, jako furt by ten stav pokračoval v té své původní vlnové funkci. Já provedu bezprostředně po tom prvním měření druhé měření a najdu ten elektron někde úplně jinde. Takže já bych vlastně nikdy nebyl schopen pozorovat takové ty spojité v podstatě trajektorie, které pozorujeme třeba v dráhových detektorech částic. Tam vidíme krásně spojitý čáry, jak ten elektron letí v magnetickém poli a zahýbá se. Nebyl by důvod k tomuto pozorovat, že ta vlna by se prostě pořád mohla lokalizovat kdekoliv. Ale právě díky tomuhle postulátu, jako já to tady mám tak jaksi velmi schematicky znázorněno, tady si představte, že mám nějakou vlnovou funkci, která se nějak vyvíjí s časem. Teď já měřím na polohu, tady v tomhle okamžiku provedu měření polohy s určitým rozlišením a teď jako vyfiltruju vlastně z té vlnové funkce jenom kousíček a prostě ten elektron už pak musí pokračovat z vlnové funkce, která je lokalizovaná v tom místě, kde jsem ho naměřil. Zase se třeba nějak rozlejzá, rozšiřuje v prostoru, ale vlastně tohle to je důvod, proč pak můžu pozorovat, když vlastně provádím v té dráhové komoře pořád jaksi měření další a další té polohy toho elektronu, proč vlastně vidím spojitou čáru, jo? Protože tady bezprostředně teď přijde další měření, který teda ten elektron zlokalizuje někde blízko. Nemůže už ho nikdy lokalizovat někde úplně strašně moc daleko. No, tohle jsem musel říct, protože tady právě tohleto potřebujeme teď vědět, abychom plně docenili kouzlo té kvantové provázanosti. A vlastně nevymyslel to nikdo jiný než zase Albert Einstein, protože on vlastně měl pravdu, i když se mýlil. To je jakože zajímavý, že vys kosmologická konstanta, že jo, tak prostě řekl, že se mýlil a stejně měl pravdu. On se třeba i chtěl mýlit někdy, ale... A tady jako říká se, že Einstein se mýlil, pokud šlo o kvantovou mechaniku, protože Einstein sice na začátku kvantovou mechaniku vlastně spolu vytvářel, zmiňoval jsem ho tam v roce 1905, ale později se od ní odvrátil, já se o tom ještě zmíním, a jako jeden, ale právě při tom, jak se odvrátil, tak vymyslel tenhle geniální myšlenkový experiment, který se stal dneska jako základem prostě spousty reálných experimentů a spousty jako potenciálních aplikací kvantové teorie. Tak o co jde? Jedná se o ten, Jedná se o ten takzvaný EPR experiment, on to totiž nevymyslel sám, vymyslel to spolu s Podolským, ale to byl s Rosenem, Einsteinův Podolského, Rosenův
paradox, tak ten Podolský i Rosen, to tedy byli Einsteinovi kolegové z Princetonu tehdy. On už byl, to bylo z roku 1935, to zrovna Einstein byl čerstvě v Princetonu a oba tito pánové tam byli. Ten Podolský je vlastně, no, to je jedno, nebudu to prostě příliš, možná na konci bude čas třeba to nějak historicky více rozvinout. Takže představte si, takhle, já ještě vlastně, oni původně ten experiment sformulovali trošku jinak. Tady je ten původní článek, jo. Albert Einstein, Boris Podolský, Nathan Rosen. A přeformuloval ten experiment v té podobě, jak se dneska všude papouškuje David Bohm ve své učebnici kvantové teorie z roku 1951. Tak já to budu dělat v té bohmovské podobě. Tak představte si teďka kvantový byt, že, nebo že máte dvojici vlastně objektů, které si můžeme představit jako teda kvantové byty a že prostě ty vzniknou nějak společně v takovémto stavu, a to je krásný příklad provázaného kvantového stavu, jo, protože my víme s jistotou, že buď na obou těch objektech je hodnota nula, nebo na obou těch objektech je hodnota jedna, jo, ale nejsou tam ty členy, že na jednom je nula a na druhém jedna, jo, nebo naopak. Takže ten stav se skutečně nedá, prostě jak si snadno můžete ověřit, faktorizovat do toho součinu těch dvou stavů. Čili tenhle ten stav nepřipouští extrahovat stav objektu 1, stav objektu 2, nebo respektive stav objektu A a stav objektu B. Je to prostě provázaný stav. Jo? A teď si představte teda, že Alice, jako to, OK, teď Alice, že prostě, tím nemyslím nikoho konkrétního, ale v těchto experimentech se vždycky teda ta částice A letí k pozorovateli, který se jmenuje Alice. A ta částice B letí k pozorovateli, který se jmenuje Bob. Už jsem viděl řadu pokusů o českou nějakou transkripci, ale nikdy se to neujalo. Takže Alice provádí měření na té částici A a Bob provádí měření na částici B. A co jiného by měřili, než jestli jsou ve stavu 0 nebo 1? Takže Alice provádí na tom Ačku měření. Takže jestliže ona zjistí, že ta částice A je ve stavu 0, tak v tom okamžiku ta vlnová funkce musí vlastně skolabovat nebo se musí prostě vyprojektovat, jak jsem to tady říkal na tom předchozím slajdu, tak jsem nezmínil, že tomuto se říká, tomu procesu, tomu té kvantové dynamice při kvantovém měření se říká proces R nebo redukce vlnové funkce nebo taky kolaps vlnové funkce. Jo? Tak proběhne teda ta redukce té vlnové funkce, této, že protože ona naměřila hodnotu nula, tak ta je jenom v této části, tak prostě stav toho objektu od té chvíle, té dvojice objektů, od té chvíle už musí být 0,0. Naopak, jestliže ona zjistí hodnotu 1, tak od té chvíle už stav toho celý té dvojice provázaný bude 1,1. Čili tohle už jsou krásně separovaný stavy. A teďka, co na tom je divný, že? Prostě teď si představte, že jako představte si to z hlediska toho Boba. Ten Bob tam sedí a říká si, no tak já nemám žádnou šanci se dozvědět, jestli ten objekt je ve stavu 0 nebo 1. Že jo, protože on je v takovémhle prostě smíšeným, teda v takovémhle prostě stavu superpozice. Prostě tady je 0 a 1. Ale teďka ta Alice někde třeba strašně daleko provede měření a najednou Bob jako je, a mám tady stav skutečně, který prostě už je s jistotou 0 nebo s jistotou 1. Jako by se tam něco jako stalo na tu dálku a to Einstein neměl rád. To bylo prostě pro něj strašidelné působení na dálku. Tak tohle to celý má takovou jako historii, že o tom se už zde zmiňoval i Jirka, že prostě mezi Nielsem Bohrem a Albertem Einsteinem po dlouhý léta probíhala taková hluboká filozofická disputace o kvantové mechanice. Protože, jak jsem už zmínil, Einstein se stal jaksi později heretikem a té kvantové mechanice nevěřil. A probíhalo to tak, že oni se vždycky sešli, ono nejde asi úplně přesně určit tu periodu, jako v jaké to probíhalo, já bych tak řekl 25-35, jo, to EPR je právě z roku 1935, tak vždycky se někde sešli, třeba na nějaké vědecké konferenci a teď Einstein tam vznesl nějakou námitku a teď Bohr prostě několik dní přemýšlel a pak přišel s nějakou odpovědí. Tak já jsem tady tak opravdu velmi schematicky, tak ve formě takového komiksu,
uvedl některé ty námitky, které ten Einstein jaksi vznesl. První věc, která se mu nelíbila na kvantové teorii, bylo to, že kvantová teorie teda je v tom svým jaksi postulátu kvantového měření nedeterministická. Jo? Jednak nevím, jaký výsledek mě vyjde a jednak vlastně nevím, teda jaký stav to měření v tom procesu toho kolapsu vlnové funkce vytvoří. Jo? Čili on to shrnul, je to nedeterministická teorie, a on to shrnul takovým jaksi bonmotem, nevěřím, že Bůh hraje v kostky. Jo? Na což mu v podstatě, to je taková jako parafráze, umělecká licence, Bohr mu na to odpověděl, a myslím, že správně, zhruba něco ve smyslu, neraďte Bohu, co má dělat. Jo? Jako my jsme jen ti ubozí makroskopičtí tvorové, co teda opravdu neznají nic z mikrosvěta na vlastní kůži, takže prostě tam to je všechno prostě nějak jinak. A kdo jsme my, abychom to soudili? No, druhá námitka Einsteinova byla podle mého soudu trošku vážnější, protože, ale zase je taková neuchopitelná trošku. Protože on vlastně říkal, že ta fyzika má zkoumat skutečné jevy v přírodě. Teď najednou v té kvantové mechanice, kde je ten skutečný jev? Jako tam, já vím, že mám nějakou kvantovou superpozici elektron, který je rozplyzlej v celém prostoru, já ho změřím a najednou je tady. Tak co je teda ta realita? Ta rozplyzlá vlnová funkce nebo to, že elektron je tady? Jo? To jako není úplně jasný. Jo? Takže prostě takže Einstein byl takový, jak si řekl bych filozoficky, tak trochu naivní realista. To nemyslím pejorativně, já jsem taky naivní realista. Takže si myslel tak, že když to tady do toho bouchnu, tak to tady asi nějak jako je. Jo? A ta kvantová mechanika zdá se funguje mnohem složitěji. Jo? Já jsem tady nechal toho Bohra odpovědět výrokem, který on ve skutečnosti nikdy neřekl, to řekl Wheeler, jo? Ale tak nějak shrnul tu Bohrovu pozici a říká, že žádný jev není jevem, dokud není zaznamenaným jevem. Čili ta kvantová mechanika vtahuje to měření do toho samotného procesu jako vytváření té reality. Tak nějak moderně se tomu někdy říká třeba kontextualita, že zkrátka ta realita trošku závisí na kontextu, v jakém se na ní dívám, například jestli provádím měření dráhy té částice v interferenčním experimentu, nebo jestli provádím prostě měření jako té interference těch částic a tak. Jo? Tak a poslední právě námitka toho Einsteina byla tahleta nelokalita, to byl ten EPR paradox. Na to sice Bohr něco odpověděl, já tady nemám žádnou bublinku, ale já právě považuji vlastně tu Bohrovu odpověď za de facto nerelevantní. Jo? Prostě já nemyslím, že jako podle mýho názoru neodpověděl úplně uspokojivě, protože tohle je opravdu, teď je to jako věc vkusu, jestli je toto, co jsem vám teďka vylíčil, nelokalita nebo není. Já se ještě pokusím to teďka nějak jako zpřesnit. Jo? Takže já bych řekl, že z té debaty všechny ty body, které tady zazněly, jsou podle mýho názoru velice hluboký body, nebo hluboký myšlenky, teda, který do dneška vedou pořád jako k různým disputacím. To není vyřešené. Ani jeden z těch bodů. Ale tady tohle to byl takový skutečně jaksi možná z hlediska pragmatického nejzajímavější bod, protože ve finále umožnil provádět nějaká měření a vlastně rozhodnout experimentálně mezi těmi dvěmi pozicemi, mezi tou Bohrovou a tou Einsteinovou. A ukázalo se teda, že prostě Einstein neměl pravdu v tomto případě. I když jsem právě zapomněl říct v tom předchozím, já si nesmírně cením toho jeho článku s tím Podolským a Rosenem, protože tím vlastně zavedl jako v pravé, jako ze vší slávou, ty entanglované stavy, ty provázané stavy. Ono už to bylo vlastně dříve v pracích Schrödingera, jo? Nicméně teprve tady v té práci z roku 35 toho Einsteina, Podolského, Rosena jako vyšlo jasně najevo, jak neobvyklé ty entanglované stavy, ty provázané stavy vlastně jsou. Čili i když se ve finále ten Einstein mýlil, tak myslím, že udělal obrovskou službu fyzice tím, že tady to vůbec sformuloval. Takže se vrátíme k tomu experimentu, jak jsem to tady říkal na začátku, tak si to, jako když jako někdo říká, že to není na tom nic divného, tak ať si to zkusí představit tak, že jako ty dvě částice letějí někam hrozně daleko a ty dva pozorovatelé, Alice a Bob, jsou třeba někde na, jako na opačných koncích galaxie a měří prakticky ve stejných časech, že jo? Teda jakože tak, jak k ním doletějí ty
ty letějí stejnou rychlostí, tak vlastně jako měří vlastně, jakoby nějak naivně řečeno. Současně ty sekvence těch nul a jedniček, jo, a teďka každý z nich si myslí, no tak to je paráda, prostě já tady mám kvantový stav, kvantová mechanika je jediný zdroj jaksi indeterminismu ve fyzice, tak já to použiju ke generování náhodných čísel a generujou náhodný čísla. A to, jako, tak prostě to, co měřejí, tak to je jako binární číslo 0 nebo 1, tak to je sekvence náhodných čísel, kterou vygeneruje ta Alice. No a pak se jednoho dne sejde později s Bobem a teď si ukazují ty svoje sekvence a zjistí, že jsou úplně stejný. Tak prostě to je překvapivý, ne? Protože oba si mysleli, že měří úplně náhodný čísla, ale ve skutečnosti ty čísla jsou úplně stoprocentně skorelované. Jo? Tak to je takový jako zvláštní. Tak možná je to někomu divný tady? Komu to je divný? Výborně. Někomu to je divný. Tak ono to ve skutečnosti úplně divný není. Proto, což si uvědomil tento muž, John Bell, který to dovedl právě k tomu finále, kterýmu já tady směřuju. Když se nad tím zamyslíte, tak to je vlastně tak, že ty částice, ty provázané částice vznikly společně, jo? Čili mají stoprocentně korelovaný vznik. No a druhá věc je ta, že ta Alice a Bob měřejí ty částice vlastně ve stejných bázích. Jo? Ta nula a jednička, oni si museli předtím domluvit, že budou měřit prostě přesně ty veličiny, které měřejí. A nebo jestli se nedomluvili, tak to je veliká náhoda, že měřejí úplně stejné veličiny. Takže vlastně možná v této konfiguraci není úplně tak překvapivý, že tam existuje ta stoprocentní korelace mezi těma pozorovatelema. Jo? Čili to, že to je divný, to bylo takový jako první dojem, když jsme se na to podívali. A teď, když se na to podíváme po druhý, tak si řekneme, no tak možná, že to tak úplně divný není. Ale takhle jako probíhala ta diskuze dlouho, že jo, takhle si to lidi pořád říkali, ale pak tento muž, John Bell, v roce 1964, sformuloval skutečně kvantitativní kritérium, který ukazuje, jako do jaké míry je na tom něco divného. On si totiž prostě představil, že, a teď to tady už nemůžu prostě uvádět úplně plně, jo, on si představil, že ty dva pozorovatele, Alice a Bob, by neměřili úplně v přesně stejných bázích. To znamená, neměřili by úplně přesně stejné veličiny. To znamená, že pro Alici by 0 a 1 znamenala něco trošku jiného než pro Boba. Já bych si to představil tak, že jak mám někde takovej ten dvoudimenzionální prostor Hilbertův pro ty dva objekty, tak oni mají ty báze, tu 0 a 1 mírně pootočený. Jo? Hraje tam roli nějaký úhel toho pootočení vzájemného těch dvou bází. Jo? A on si teďka představoval tak dobře, tak budeme si představovat, že ta Alice a Bob měří takhle ty částice, které k ním přicházejí, ale měří je v pootočených bázích o nějaký úhel fi. Teďka sestavil takovou jako veličinu, která je napsaná tady, což vypadá teda hrozivě, tak ono se nejprve musí udělat to, že ta nula a jednička se přetransformuje na minus jedničku a plus jedničku, aby to vycházelo. Jo? Takže z nuly se stane minus jednička a z jedničky se stane taky plus jednička. Takže ty místo, aby to bylo A a B, to teďka bude alfa a beta, to teda nabývá hodnot minus jedna a plus jedna. A sestavíme takovouhle veličinu. Co to znamená? To je součin výsledku měření u té Alice, tady v tohodle, s výsledkem měření toho Boba, střední hodnota při nastavení těch měřících přístrojů daných úhlama fi A a fi B. Ještě jednou, ty úhly vlastně charakterizujou nějak jako jak definuje tu bázi 0,1 Alice a jak ji definuje Bob. Jo, já bych to třeba ukázal takhle, mám tady prostě prostor a teďka Alice si řekne, že má takovouhle bázi, tady má nulu a tady má jedničku a má tady nějaký úhel fi Alice. Jo, a Bob má jaksi nějaký jiný úhel, tady bude mít jedničku a tady bude mít nulu, teda pardon, tady bude mít nulu a tady bude mít jedničku, tak tohle je u Alice, tohle je u Boba. Jo, tenhle ten úhel je nějaký úhel fi Bob. Jo, takže mám dva úhly, takže teďka ta veličina, která je tam napsaná,
vlastně reprezentuje vždycky střední hodnotu součinu těch dvou veličin u Alice a u Boba při určitým nastavení těch přístrojů, ale vyskytuje se to tady čtyřikrát a vlastně v každý té kombinaci odpovídá jiný natočení těch bází. Jo? Vypadá to tak jako děsně, ještě navíc tady je ten mínus, což je teda úplně, že člověk neví, ale prostě to je ta genialita toho Bella, který tohle to prostě vymyslel. A když tohle to uděláte, tak zjistíte, že tahle ta veličina splňuje fantastický prostě kritéria. Když se ji pokusíte popsat pomocí kvantové, teda když to popíšete pomocí kvantové mechaniky, tak zjistíte, že ta veličina musí ležet vždycky v rámci intervalu minus odmocnina ze 2×2 až do plus odmocnina ze 2×2. Jo? Že prostě leží v určitém intervalu. To se prostě dá dokázat. Proto jsme tady dělali celou tu gymnastiku s těma změnama těch hodnot a tak. Proto je tady to minus. Jo? Pro libovolnou kombinaci úhlů, prostě tato kombinace, tahle veličina, prostě tenhle ta lineární kombinace je v tomhle intervalu, který je tady napsaný, jo? Pro kvantovou mechaniku. To se dá dokázat. No a ten ten Bell si představil, že by takovýto experiment popisoval v rámci nějaké jiné teorie, kterou on teda neznal, ale představoval si, že ta teorie by musela mít nějaké vlastnosti. Tak první vlastnost je, že by neobsahovala takový ty hrozný superpozice a tyhle ty kvantové vymoženosti. Čili byla by to teorie klasického typu. Takovým teoriím oni říkali teorie se skrytými parametry, protože jako věřili, že jednoho dne kvantová mechanika, to vlastně zavedl Einstein, že kvantová mechanika bude shledána neúplnou a že se vlastně zjistí, že je to jenom jakási pomocná teorie, která nám suplovala, která nám posloužila po přechodnou dobu, než jsme zjistili, že prostě ta realita má nějaké skryté parametry a tam zas bude všechno krásný a deterministický a nebudou tam vlnové funkce, nebudou tam Hilbertovy prostory, nebudou tam kvantové superpozice, bude se to chovat klasicky. Tak jediný teda, tak to je první požadavek na tu teorii a druhý požadavek je, že ta teorie je lokální, že ta teorie bude lokální, bude splňovat něco, co ten Einstein chtěl, aby to všechno bylo lokální, aby tam nebylo žádný to strašidelný působení na dálku, jak on to nazval. No jenom, že prostě pro takovouto teorii Bell dokázal, že tato veličina musí ležet v intervalu od minus 2 do plus 2, jo? Čili v jiném intervalu než pro kvantovou mechaniku. Pro kvantovou mechaniku ten interval je širší odmocněna ze 2x, což je dost, 1,4 nebo tak. Takže to je docela jasná věc a je to měřitelný. A to měření skutečně proběhlo několikrát. Poprvé vlastně to proběhlo někdy v 80. letech, tak aby to bylo opravdu, aby se na tom fyzikální komunita shodla, že to už je věrohodné, tak to bylo někdy v roce 82, ale později to bylo ještě jako několikrát to měření zase znovu prováděno a znovu vždycky bylo zjištěno, že platí tento širší interval. Vždycky oni prostě nastavili ty úhly tak, aby měřili prostě mimo ten interval daný těma klasickýma teoriema. Takže de facto tímto je vlastně experimentálně potvrzená kvantová teorie, jako, nebo ta nelokalita v úvozovkách, taková ta nelokalita vyplývající z provázanosti se vlastně stává realitou. V tom je právě zásluha toho Bella, že vlastně takové ty diskuze, které probíhaly na té filozofické rovině a byly v podstatě nerozhodnutelné, tak on je prostě posunul a stanovil prostě kritérium, co se má změřit, aby bylo možné rozhodnout, kdo má pravdu. A to se teda stalo. No, dneska už se lidé tolik nedojímají nad těmi paradoxy a spíše chtějí nějaké využití, tak jako to, co vlastně ten Einstein, Podolský, Rosen navrhli jako paradox, tak dneska se spíše prodává jako jenom mírně modifikovaná forma toho experimentu a říká se tomu kvantová teleportace. Jo? A jako jenom velmi stručně, o co tam jde, tak jde tam zhruba o to, že mám tady zdroj těch provázaných částic, jak jsem o tom mluvil v tom experimentu, tady by byla ta Alice a tady by byl ten Bob, ale co se tady děje, tak té Alici sem přichází nějaká dodatečná částice v neznámém kvantovém stavu. Jo? A teďka jde o to, co je to teleportace. Že? Teleportace je, že nějaký stav
hmotného objektu prostě zhmotníte na nějakých úplně jiných částicích, někde třeba daleko. Jo? Takže ta Alice se chce podívat tady nějak tady na to, ale aniž by, ona nesmí provádět měření, že jo? Protože tím by ten stav zničila. Ona nemůže v tom jednom měření zjistit, jako v jakém je tohleto stavu. Že jo? Ten stav je mnohem jako bohatší informace, než ona může získat z jednoho měření. Takže ona musí postupovat velice delikátně, ale ukázalo se, že to jde, že když ona dostane jednu částici z toho provázaného zdroje a tu částici v tom neznámém stavu, provede zde vhodné kvantové měření a sdělí tomu Bobovi výsledek toho svého měření, samozřejmě klasickým kanálem, čili maximálně rychlostí světla, tak ten Bob tady je schopen jako zrekonstruovat ten stav té vstupní částice. Jo, na tomhle elektronu nebo na té částici, která sem přišla z toho zdroje, jo, čili na jiné částici. Co k tomu potřebuju přenášet, jsou dva bity klasické informace. Já tady mám teda tři dráty, to se omlouvám. Měli by tam, no ale právě, že totiž se ukazuje, že kdybyste chtěli teleportovat, ono to jde, kdybyste chtěli teleportovat, tohle vlastně teleportuju stav kvantového bitu. Kdybyste chtěli teleportovat stav vlnové funkce, jako vlnovou funkci spojitou, tak byste tady potřebovali ne dva bity, ale dvě reálná čísla se všema místama, že jo? Těch je, jak známo, teda pokud se nemýlím, nekonečně mnoho. Takže nekonečné množství informace potřebujete přenést klasicky na to, abyste jaksi zrekonstruovali stav spojité vlnové funkce, což už jaksi je docela problematické. A aby se jako jednou takhle teleportoval kapitán Kirk, to určitě teda nikdy nebude, ale já bych teda Kirkem, tak bych do toho nelez, rozhodně, ale jako uvažuje se, že by se toto dalo využít třeba někdy v kvantových počítačích nebo v nějakých takovýchto objektech. Tak já jsem to celkem asi stihl, protože už chci opravdu končit. Jako úplně na závěr přednášky bych tady chtěl už se tak jako zamyslet nad těmi různými zvláštnostmi kvantového světa. Tady slovy právě tohoto muže, kterého jsem zde zmínil, což je John Archibald Wheeler, který napsal řadu zajímavých právě článků, částečně provokativních, o kvantové mechanice. Tak on, já jsem tady vybral dva takové jeho příměry, který mám docela rád. Jo. První příměr, teda to je ten druhej vlastně tady, je příměr cestovatel a automobil. Jo. Tak to je něco takového, to je takový jako pocitový. Představte si, že někde prostě v Africe nějaký divoch vyjde, teď jako nevím, není to snad nějak nekorektní, prostě vyjde z pralesa a tam stojí auto. Jo, tam stojí auto a to auto je funkční. Prostě to auto je krásný, nablejskaný auto, ale on neví, co to je. Přijde k tomu autu, otevře dveře, sedne si do něho, stáhne okýnko, zapne stěrače třeba. Dokonce to i nastartuje, jenomže neví, že musí zařadit a rozjet se, že? Takže nechápe vůbec, že to slouží k ježdění. Si říká, na co tohle to je, jako k čemu to slouží. Tak ten Wheeler říká, že my jsme tak trošku, a on to má ale cestovatel, vidíte, tak já jsem to řekl jako divoch, tak to nevím. Takže my jsme prostě v roli toho divocha, jo, jakože jsme našli tu kvantovou mechaniku, už si s ní umíme pěkně hrát, to jsou ty stěrače prostě a tak dále. Ale ještě nevíme, že to jezdí třeba, jako jo? To jsme ještě jako nezjistili. K čemu to vlastně jako úplně je? Druhý příměr, ten je podle mě velmi vystihující to, jako k tomu, co jsem mínil tím pojmem kontextualita, nebo k tomu, že vlastně ta realita se postupně vlastně vytváří v tom měření. Jako když se na tu věc teprve dívám, tak vyvstává ta kvantová realita. Tak to on jako přirovnal k takovýhle hře 20 otázek. Jako to je taková ta známá hra, která se často hrává někde na různých prostě party nebo tak, když jsou lidé k tomu naladění nějak, takže třeba si prostě sednou a teď jednoho pošlou za dveře a zatímco on je za dveřma, tak oni si něco dohodnou, on se vrátí dovnitř a teďka se ptá, musí to být otázky, na které se odpovídá ano, ne, a on v určitým konečným počtu otázek má za úkol se dobrat toho, co oni si mysleli. A on teďka ten Wheeler říká, no a teď představte si, že by to probíhalo jinak. Poslali byste ho za dveře a nic byste si nedohodli. On by se vrátil a teď by se zeptal něco. Jo? Jako a teď ten první dotázaný by odpověděl úplně náhodně ano nebo ne. Jo?
on by se zeptal na něco dalšího, ten druhý dotázaný by už odpověděl ano nebo ne, víceméně náhodně, ale muselo by to být konzistentní s tou první odpovědí. Jo? Jako, takže když by se třeba, no já teď nevím, kdyby se třeba zeptal, jestli je to živé a odpověď byla ne, a druhá otázka by byla, jestli je to kočka, no tak to ještě by mohla být. To jsem si říkal. No dobrá, tak to se mi nepovedlo, tak ale jako chápete. No a teď jako on vlastně říká, že ve finále se doberou nějaký věci, která tady ale na tom počátku nebyla. Jo? Prostě to je teprve to měření, to jsou ty otázky toho člověka, který tu věc vlastně vytvořili. Jo? A tak nějak trošku podobně funguje ta kvantová mechanika. Takže to už je můj celkem vlastně závěr. Tady malé varování, že už je večer, tak tohle vždycky ukazuju, teda, no, jako tak musím teda říct. A teď tady mám teda nějakou literaturu, já teda jsem žádnou z těch knížek sebou nevzal, na rozdíl od Jirky, prostě jsem lehkomyslný. Ještě teda první, co tady doporučuji, je moje vlastní, že jo, tady článek. Já nevím ještě, jestli je to čitelný, to je takový hřích mládí. Jsme tady s kolegou Mílou Duškem v roce 98 spáchali takový seriál 5 článků do vesmíru o těchto právě koncepčních otázkách. Myslím, že jsem stejně pořád, většinou ty mé přednášky, většinou furt jdou po kostře jako tohodle článku, tak je to ke stažení jako normálně k dispozici na webu. Doporučuji Feynmana, ten píše velice krásně skutečně o kvantové mechanice. Pak doporučuji i s jistým varováním teda Penrose. Roger Penrose napsal řadu nádherných popularizačních knih, například Shadows of the Mind nebo The Road to Reality, jo, a tam jsou velmi inspirativní myšlenky, jenom jako on má teda i určitou, on to nějakým specifickým způsobem tu kvantovou mechaniku spojuje s určitýma kognitivníma, dejme tomu, otázkama, tak tam jako jsou ty jeho názory jenom nějakou hypotézou. Jo? To je třeba jasně odlišit, ale on to sám dělá, takže to není nebezpečný číst Penrose, ale on prostě přitom perfektním způsobem vysvětluje principy kvantové mechaniky. Prostě sám jsem se tím dost inspiroval, že jo, v těch přednáškách a tak. A pak bych tady ještě zmínil tuhletu klasiku, to už je pomalu zapomenutý. John Bell, to je můj velký hrdina. On napsal fakt krásnou knížku, respektive to je soubor jeho esejů Speakable and Unspeakable in Quantum Mechanics. To se ani nedá přeložit, že jo? Speakable, Unspeakable. A tam jsou prostě nádherný právě úvahy a přirovnání a jako je to moc hezký, jo? Tak to doporučuji, už je to jako poměrně stará knížka, ale myslím, že v mnoha ohledech zůstala nepřekonaná. Tak děkuju vám za trpělivost, že jste vydrželi ten formalismus. Já teda úplně teď nevím, jestli to byl on, kdo zavedl ten pojem, ale jako rozhodně pracoval v oblasti obecné relativity, že jo, je to klasik, pracoval i s Bohrem na vysvětlení fúze, štěpení jader, jo, a tak dál, ale myslím, že hodně přispěl i do obecné relativity, je to on. Prosím, já si teď nevím, neprobím. Můžete si tomu představit, kdy byla přednáška? Kdy byla přednáška? No, minule byla, tady ve čtvrtek minule byla obecná relativita a speciální byla ten týden předtím. Já jsem tam dělal, minule jsem měl tady, když jsem se uvidím, který je tam tam, jsme to mali, že to je přednáška. Aha. Ještě byla jestli nějaká výsla, přednáška, otázka? Že ty prokladané vlnové funkce Alice a Boba, jako že to, že já vlastně toho Boba přenesu třeba někam daleko, tak to vlastně ty vlnové funkce jak zaručení, že se nebudou měnit. Takže ten prostor, ten zrovna se tím těch Hilbertových prostorů prostě bude hrát nějak jako jako při té teleportaci. No. No tam je to tak, jako že k
Počkej, když bych se teda k tomu vrátil, že... No to teda, já tady mám bohužel jenom ten sketch a nikoliv nějaký serióznější obrázek. Tam je to tak, že... Protože vlastně ta Alice, že jo, měří dva kvantové byty, čili ona má stavový prostor, který má dimenzi 4. Jo? Čili její měření může mít 4 možné výsledky. A teďka, když se ta vlnová funkce celková, nebo teda ta superpozice, to znamená, to je ten EPR stav, který jde tady z toho zdroje, a ten vstupní stav, což je nějaká superpozice nuly a jedničky, která přichází sem. Když se to zapíše v nějaký určitý bázi, tak se zjistí, že ono vlastně se jako tím, jakože ona může provést nějaký vhodný měření, a když komunikujete, výsledky toho měření můžou být teda 4, protože báze toho Hilbertova prostoru má prostě 4 členy. Když ona předá ten výsledek toho měření sem, tak se zjistí, že vlastně, takhle, já teď to říkám špatně, že každému tomu výsledku měření vlastně odpovídá určitý stav té třetí částice tady. Jo? Že pokud tyhle dvě částice jsou v nějakém stavu, který, dejme tomu, bych označil, že ta Alice získá prostě výsledek toho jejího měření bude, dejme tomu, 1, jo? Tak potom tomu odpovídá určitá superpozice, jako určitý kvantový stav té částice 3. Jo? A teďka, tak stejně to bude pro všechny ty výsledky toho měření. A jestliže on prostě předá, v jakém stavu, teda ta Alice předá, v jakém stavu teda nalezla tyhle dvě částice, předá výsledek toho svého měření, tak ten Bob bude schopen udělat jednoduchou transformaci na té částici 3, ale až potom, co dostane ten výsledek, jo, aby obnovil ten původní stav. Čili on musí čekat, až dostane ten výsledek toho měření, ta částice mu tam třeba zatím někde lítá. Teďka Alice mu zatelefonuje, dostala jsem výsledek 3. Tak on řekne, dobře, výsledek 3. To znamená, já musím provést tuhle transformaci, teď tam nasadí nějaký ten část toho přístroje, která provede tu transformaci, zapne to, provede tu transformaci a v tom okamžiku si je jistý, že tam má ten stejný stav, který tady přicházel. Aniž by tento samotný stav kdokoliv měřil. Jo? Na začátku prostě tam bylo nějaký ten proudik EPR zdroj, tak já mám třeba nějaký jako atomy, které prostě odnesu Bobovi a Alici a očekávám, že vlastně ty vlny funkce mě ten vnější si tam by ovlivnil. Ano, ano. Jako, ano, musí to být celý samozřejmě izolovan od všeho okolo. Jo? Jako já mám opravdu jenom toto. Jenom ten prostě vstupní stav tady té částice, kterou chci teleportovat a ten EPR zdroj. Mám 3 částice a je to odizolovan od celého okolního světa. Jinak klíčový, protože proč to dělat pro ty malé částice, pro ty jiné klubit a proč to nepovídat s tím člověkem, který by jsme chtěli takhle teleportovat. Takže tam je strašně těžký to právě odizolovat. Udělat tam tajto, aby do toho zvětší něco To je jedna věc a druhá věc je dimenze toho prostoru, protože jakmile teda ta dimenze toho prostoru je veliká, což u takového makroskopického objektu je teda secakra veliká, tak vlastně tady už potřebuju jako nekonečné množství informace přenést, což není možné. A zase zajímavý na tom je, že ta, když ty klasické informace je hodně, tak ty kvantové informace ještě mnohem víc. Toho člověk by se celé tom jedný, když tam telefonují, tak tam vlastně odvysílají něco, co bylo na druhé straně. Ale ono ty klasické informace mnohem. Oni se přenese to kvůlit. Tak další otázka? No, ještě otázku k tomu začátku, jak jste vysvětloval tu interpretaci toho skládání součinu ty koncepci, že to vlastně absolutně ta nabudová, že to je pravděpodobnost. Ano. Tady ta interpretace ale pochází až od Maxe Borna, který to publikoval až po tom čtení Gojrovnice. Tak já si chci zeptat, jak mohl, možná to je naivní otázka, no, to se přemlouvám, ale jak mohl ten Schrödinger napsat nějakou rovnici pro nějakou funkci psí, pokud neviděl, co znamená? No, takhle se rodila celá kvantová mechanika. Vidět, že to popisuje nějakou realitu. No, on si to představoval nějak tak, že to je prostě skutečně v nějakém smyslu jako rozdělení toho elektronu.
Jakože ten elektron, to je ta vlnová funkce, že ten elektron je skutečně nějak jako rozplizlej. Tak trochu. Už musel tu intuici mít. Měl nějakou takovouhle intuici, ale pak mu vlastně řekli, že ne, to jsou jenom ty pravděpodobnosti, já když ten elektron změřím, tak nebude jako takhle velký, jak je ta vlnová funkce, a bude to zase jako někde prostě, bude to sedět v nějakém místě. A on, teda Schrödinger s tímhle měl i docela problém. To se jako říká, že byl pak na návštěvě v Kodani, kde seděl ten Bohr, že jo, za tím Bohrem všichni jezdili, přestože teda Bohr vlastně hodně přispěl do té staré kvantové teorie, která pak jako byla vlastně tímhle překonaná, tak byl pokládán za velkou jako takovou autoritu jaksi filozofickou, nebo jako řekl bych, pokud jde o koncepční otázky té teorie, takže tam za ním všichni jezdili. Ten Schrödinger tam taky byl a vlastně ten Bohr mu tam jako vykládal tyhle, tu, už jako tuto interpretaci, jako máme dneska, a Schrödinger pronesl památnou větu, jestli budeme muset pokračovat s těmito prokletými kvantovými skoky, tak lituji, že jsem se do toho kdy míchal. Jo, jakože to, on vlastně později trošku dal najevo určitý distanc od vlastně té teorie, kterou geniálně vytvořil v těch svých článcích. Jo. A to mělo na mysli spolu toho diskrétního spojitého světa. On, ta jeho teorie, on, ta jeho rovnice vlastně o spojitých veličinách. Ano, ano. A jenom se na ní byla ta kvantová nespojitost, ta podstata toho světa. Ano, ta, ano, ano. On, ne, člověk, on, byl, jo. On byl prostě, on měl rád kontinuum. Jo. Děkuji. Další dotaz. Já jsem měl nějaký dokument, nejsem si jistý, jestli to má spojit přímo s tím, ale když se kopírovali vlastnosti elektronu a sami posílali přes nějaký laser na nějaký další ostrov, kde potom ten elektron duplikoval, má to spojit to s tím, nebo slyšel jste o tom? No úplně jako vyloženě duplikovat elektron nejde v obecném případě. Jako samozřejmě se provádí jako celá řada experimentů, že jo, jako ve všech možných podobách, jako že jo, tady jsem skutečně zmínil jenom takový ty prvopočátky toho, jako o čem dneska existuje velice rozsáhlá literatura a je to prostě předmětem velmi intenzivního bádání. Znovu, jako musím říct, že jako po jistou dobu už ta kvantová mechanika, ta její interpretační část byla jako tak nějak uzavřená, ale teď se znovu teda nad tím bádá a znovu se tedy už jako hledají ty různé technologické možnosti, jak toho využít, například prostě pro kvantové zpracování informace a podobně. Takže jako nevím úplně, jaký experiment máte na mysli, jenom co můžu teda říct, že jako kdybyste měl, to je docela klíčová věc, že když máte kvantový stav jako na nějakém objektu, tak vy si ho nemůžete jako zmnožit, například zduplikovat. Tomu skutečně jako brání principy kvantové mechaniky. Kdyby to tak šlo, tak by ty podivnosti kvantové mechaniky umožňovaly jako naprosté zázraky, jo? Ale díky tomu, že právě toto nejde, tomu se říká no-cloning teorem, že kvantové stavy se nedají klonovat, tak právě řada z těch věcí nejde. A mimo jiné to souvisí s tím, že taková ta kvantová nelokalita v tom EPR experimentu, jak jsem ho zmiňoval já, že se nedá přímo využít k posílání informace. Jo? Jakmile, já to tady nechci úplně prostě rozebírat, protože to by si to člověk všechno musel rozmyslet a bylo by to na díl, ale jakmile by bylo možné tohle klonování, to znamená z jednoho elektronu udělat třeba 100 elektronů ve stejném stavu, tak v ten okamžik můžu využívat ten EPR paradox jako k nadsvětelnému posílání informací. Jo? Naštěstí teda, nebo na neštěstí, já nevím, nám v tom příroda brání tím no-cloning teorémem právě. No. Tak to asi souvisí teda s tou... Jako možná ještě jedna poznámka k té teleportaci. To je jeden z experimentů, který jako patří do třídy mnoha podobných experimentů, kde se právě staví na těch entanglovaných stavech a podobně. Ten experiment měl to štěstí, že dostal tuhle hezkou nálepku. Dostal nálepku teleportace, která to strašně spopularizovala i mimo tu fyziku. Čili, a ty experimenty jsou jenom teoretické, co opravdu v mnoha skupinách na světě dělají. Čili určitě věděte, když nevím tím, že ten experiment se opravdu už pokoušel dělat
pravdu na konkrétní experimentu, čistě protože tak to posláme. Další dotaz? Tak, já vám děkuji za pozornost a příště budeme pokračovat.